Ve středu 11. června v 15:30 odpoledne se ve školní družině Slovákova sešly děti a jejich rodiče ke slavnostnímu ukončení druhého roku působení školní družiny v celostátní kampani a projektu Celé Česko čte dětem. No a dnes právě nastala chvíle, kdy na velké čtení jednou za rok si zveme někoho ze známých a slavných osobností. Dnes jsme v našich řadách přivítali velmi vzácného hosta, který je vynikající skladatel, vynikající zpěvák, muzikant, je zároveň i finalistou poslední řady soutěže Československo má talent a je jím Pavel Helán. Ahoj Pavle. Ahoj. Já tě zdravím a chtěla bych se zeptat, když už jsme teda u té kampaně Česko čte, jak moc jsou ti blízké knížky? Teď jsem dospěl do takového období, že čtu opravdu hodně, skoro bych řekl, že čtu denně. Denně čtu tak 20 minut, ale v elektronické podobě na svém tabletu mám asi 6 knih, které mám už teďka přečtené. Podle mě je to cesta dopředu. Někdo říká, že ten tablet, že to už to není ono, a že už ta knížka jako nevoní, jako knížka má vonět, jo. Ale já třeba jsem alergik jako na starý prach, takže mi to až tak moc nevadí, že ten tablet jakoby nevoní a čtu. Kantor Pícha seděl na lavičce školní zahrady a těšil se z horkého červnového odpoledne.